Kdybychom vás tady rádi oficiálně uvítali na vánoční vesnice gymnázia ve Dvoře Králové nad Labem, které nám zahájilo vystoupení skupiny Zehnspeng něco takového. Takže než se vrhneme na vystoupení připravená jednotlivých tříd, které budou jistě famózní, doufáme, že tušíte, v jakém pořadí sem nastupovat, proč bychom vás poprosili, abyste se hnedka po konci vystoupení, které vám předchází, už tady seřadili a by nám to hezky odsýpalo. Takže dříve, než to všechno vypukne, poprosíme kabinet tělesné výchovy, aby zde vyhlásil sportovní soutěže. Ano, respektive já vás taky vítám, sice to on všechno řekl, ale já přece jenom mě přijde slušné se představit. Vedli jsme takovou debatu, jestli se představovat nebo ne. Mně to přijde slušné, takže já jsem Eliška. Dobré dopoledne, doufám, že si to užijete a Ondra se představovat nechce. Podařilo vlastně vytvořit i běžecké rekordy, to jste všechno zaznamenali.
A tak nám zbývá volejbal na třetím místě. Třetí A. A vítězové ve volejbalu čtveřic, pátá C. Volejbalu a hned se vrhneme na basketbal, dlouhodobý turnaj vánoční, který tady má nejdelší tradici, asi 30 let se hraje tahle soutěž a je, myslím si, že taková prestižní. Třetí místo, dívky, čtvrtá C. Děkujeme.
Tak já bych ještě využil příležitosti, že tady můžu být tak nás na pódiu a chtěl bych taky ještě vyhlásit další události, které se staly a odehrál se tady šachový turnaj, kterého se zúčastnilo 9 žáků naší školy a vítězem se stal Vlasta Rolf. První celé. Tak a ještě jedna věc, a to byla úniková hra, které se zúčastnilo 7 týmů. Celkově 28 studentů a nejlépe se dařilo skupině s kapitánem Markem Malichem, 4. C. Doufám, že příští rok se mi podaří zase něco takového vymyslet a že se zúčastní více týmů a že se podaří vyřešit tak jako letos všem týmům a uniknout ze školy, protože letos bylo téma únik ze školy. Děkuji. Přednášce, jak to bylo doopravdy. Dneska tu máme speciálního hosta, nebudu prozrazovat. Chodí sem taková fáma, že se někdo snažil dobít severní pol. Je to pravda, opravdu jsme si to zjišťovali, ten plán existuje. Mají na to připravené celé vojsko, tanky, je na to speciální program a já tady mám dneska lídra celé této organizace a můžeme si ho tady vyspovídat. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste k nám přijel až ze Slovenska, je to pravda? Naozaj ze Slovenska. Tak, Elina. Ano, naši bratři měli vždycky dobré nápady. Chtěla jsem se vás zeptat, jak vás to vlastně napadlo přivlastnit si území, které nikomu nepatří? Jak se k tomu asi budou stavět cizí země? Nenapadlo vás to vůbec? Keďže víte, aj Slovensko může zobrazit, jakou úlohu může mít ve světových dějinách, aj naozaj malá krajina, alebo velký úděl, že? A pak Janošík taky bohatým bral a chudým dával, že? Vy si myslíte, že Slováci jsou chudí? Ano. Výborně. Mohli bychom se posunout, kde jste si vzal takový malý plánek s sebou. Výborně. Tak já půjdu tady k vám, aby diváci viděli. Tak nám můžete osvětlit, prosím, jak jste si to představoval? Naozaj, keďže v normální relaci bychom mohli použít aj elektronickou tušku, pak na, keďže jsme ze Slovenska, máme len tušku. Můžeme si to ukázat asi takto. Parádně strategie ze severu aj z jihu. Budou obě skupiny na sever a to je to. Já myslím, že to bude parádná akcia. Hoši už jsou připraveni v kabině. Já nemohu uvěřit v hustotě této situace. Já s vám učím, já těž musím jít. Děkujem za tento prostor. Naozaj dovidenia. Děkujem. Se naše třída, první C, vydala na zemětěsnou výpravu s cílem dobití severního polu, neboli operace Mont Blanc. První problémy nastaly s výběrem učitelského sboru. Náš první dotázaný, pan učitel Špaček, dal radši přednost dovolené v Egyptě. Vyvrátil tím tak tvrzení všech učebnic biologie, že Špačkové do teplých krajin neodejde.
který skoulený do klubíčka na podlaze vlaku. Znáte to? Skoulený do klubíčka na podlaze vlaku, podlehl mrazu a zřejmě se vložil hibernaci. Elita národa se však nevzdává a s jinými zásobami si přesouvá zavazadla na ledovou kru. Pozor, to se dá zažít na jižním polu. Já obrátím.
se však bezpečně vrátila. Zásluhy byly patřičně přiděleny Královéhorskému gymnáziu. Za nepovolenou absenci si však prodloužili svůj pobyt v ústavu dalších 5 let. Ching, ching, chong, I'm Kim Jong-un, got a
královkyně. Ano, když nerušení. Mamut! Tak a v jakém státě jsme teď? Švédsko. Švédsko? Ano, Švédsko. Švédsko? Ano, Švédsko. Švédsko. Ano, přesně 80 dní. Vy si to tetujete? Sádli jsme to. Sádli. Jsme šikulové. Tak, jako další se nám představí velice známá hra anglického dramatika Williama Shakespearea. A já samozřejmě, někteří uší, jsem veliký nadšenec do Williama Shakespearea, proto jsem byl ohromně nadšený z toho, že právě takovéhle úžasné hry se zhostila třída mého bratra. Takže jsem na něj byl naprosto pyšný a ptám se ho, tyjo bratře, je dobrý, to jsi mu dělal radost. A co v tom snu Noci svatojánský hraješ? Romea. Myslím, že ostatní nejsou zase tak velcí fanoušci Shakespearea jako ty. Každopádně my tady žádnou scénku nemáme, protože jsme si říkali, že to vlastně není vhodné si dělat z takového velikána legraci. No, já jako... se omlouvám, mě tohle to nenapadlo. No ale jako každopádně Shakespeare zase takový velikán není. Jak to, že není? No to máme anglikánskou reformaci, problematiku s katolíkem, on to vlastně přepisoval. On zase tak originální nebyl, zase takový velikán, to není, že bychom tady na něj museli klát. Ale kolik toho napsal? A ty sonety a všechny ty divadelní hry? A to napsal všechno on, že jo, to taky nevíme. A tak pochybovat se dá o všem, že? O čem mluvíš? Ovšem, třeba o tom, že gymnázium zná Shakespeareovy hry. To je velká pravda. Nebo ví, co je to Romeo a Julie. Ale ne, Ježíška nesady. Takže, shrnul bych to tak, děti. Podívejte se tady na Sen noci svatojánský a když budete chtít vidět něco opravdu dobrýho o drogách, tak si pusťte mi děti ze stanice ZOO. Děkujeme. Ať si to uděláme. Tak tam ten nebyl za play. Já bych vás teda chtěl přivítat na naší hře a mám říct nějaký slovo úvodem. Tak úvodem bych vám chtěl jenom říct, že jsme se od Shakespearea nechtěli až tolik odtahovat. Jediné, co jsme změnili, byl počet postav, protože v originále je tam postav opravdu jak na orloji a to by nepochopili ani ti nejchytřejší z nás. Natož pak já. Já děkuji, můžeme začít. Já se to cítím jako ve vězení. Tak si dělej, co chceš, ty nevděčná mrko. To byla Hermie se svým tatínkem. Nyní jsme v kouzelném lese, kde přichází Oberon, Puck a Titánie. Slyšeli jste o té party, co se dneska koná? Jo, slyšel jsem o ní. A tak mě napadlo, že bys jim tam mohl udělat nějakou tu zábavu. Dobrej nápad, ty tady máš nějaký bombony. To si se mě děláš strandu, zase mi budeš dávat ty bombony. Prosím tě, no stres. A nyní už se přesuneme na party, kde se nám setkají pár Lysandre, Hermie, ale pozor, setkají se tady také Helena a Demetrius, takže nevíme, co se z toho stane. Водка семечки харбас, три полоски Адидас. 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 Водка семечки харбас, три полоски Адидас.
teď se opět přesuneme do kouzelného lesa. Za chvilku se přesuneme do kouzelného lesa. Ale už bychom tam mohli být, že jo? Pitukové, vy jste to zase celý zkazili. Nic se nestalo. Ne, vůbec jsem jste neviděl ten chaos. Je to všechno v pohodě? Ne, není. Je. Než to se tu spíš nějak napravit, tak můžem. Tady na to Martňáky a běžte tam. Pane Bože, nikdy jsem neviděl něco takového dělat z misku bramborového salátu. No, přesuneme se dál. Nyní uvidíme, jak se Hermie s Lysandrem vracejí z party domů. A protože je to docela náročná scéna, tak se na to podíváme trošku blíž. A ano, už z levého rohu vycházejí Hermie s Lysandrem. Co se to děje? Hermie byla odstrčena, Lysandr. Tak toto jsme dlouho neviděli. Co se to děje? Hermie, zkus to, věříme ti. Ne, co se to děje? Ne, Hermie, proč utík? A co to je? Puk vychází, pane bože. Dávám mu bonbon, co se asi stane? Je to Marťánek? Je to Marťánek, vidím to až odsaď. Lysandře, zkus to, co se stane, co to bude? Co to bude? Děje se to dlouho? Ano, já vím. Ano, co to bylo neuvěřitelné. Toto už je pár Helena a Demetrius. To poznáte sami. Vemte si, my žádný bonbony nechcem. To nevadí. A teďka se po třetí a naposledy dostaneme do kouzelného lesa. Je tam Trmo. Vidíš, nakonec nás to ten puk zvládnul. No to je super, ale to, co jste provedli, byl ze začátku pěkný masakr. No, to jsme my. Já jsem teda taky rád, že to takhle dobře dopadlo, ale chtěl jsem se zeptat. Nemáte ještě nějaký ty bombonky, co? Jsi tady někde? Julie, já tě nevidím. Jo, Romeo. Počkej, kde jsi? Já tě nevidím. Počkej. Sakra. Já jdu za tebou. Počkej, tady jsi, já už tě vidím, počkej. To je nějaká. Ježmarja. Počkej, já tě tady objel, jo, takže bych tě objel. Počkej, ty jsi nějaká chlupatá, Julie. Jsem já. Jo, promiň, to je jako štěhrovně. Počkej. To byl taky nápad do kumbálu. To je strašná tma. Jak od odčenáška, co? To zase fakt jak blbej vtip. Prostě Romeo, Julie a tma. Dva rody, stejně staroslavné oba, jsme v krásné Veroně. Svůj dávný hněv zas ženou na nůž a zas občanova v občanských rebelích teče krev. Dva milující, pod nešťastnou hvězdou, z těch rodů narození rodičů. Smír vykupují křížovou svou cestou, svou smrtí usmiřují s domem dům. Mercutio přiměje Romea, nešťastně zamilovaného do Rosalíny, jít na ples pořádaný Capulety, kde se má Julie setkat se svým nastávajícím Parisem. Smí vás vyzvat k tanci? Ano, smíte. Proč jste přestal tančit? Přál bych si spatřit váš nádherný obličej. Zkuste to tedy pohmatu. Julie, vy máte tak krásné rysy ve tváři. Děkuji vám. Ale jestli chcete tvář, musíte s rukama trochu výš. Omlouvám se. Už jsem správně? Ano. Vaše tvář? Ta je tak překrásná.
Smím vás políbit? Ne! Co to jako? No, když světice má rty a poutník též. Teď jen k modlení je oba mají. Matinka, prosím, na slovíčko, slečno. Dobrá, chůvo, už jdu. Kdo pak to byla ta slečna, ta její matka? Slečnina matka, to je naše milost, paní tohoto domu. Jiska poletů! Jestli to tak chtěli. Svůj život dlužím svému nepříteli. A tak ples minul a zamilovaný Romeo hledá v zahradě Capuletu Julien balkon. Ne, Romeo, nesmí přes tu zeď, zavraždí tě, pokud tě uvidí. Ach, Mercutio, což mohu odtud, když tu srdce mám? Ach, Romeo, proč jsi Romeo? Své jméno zapři, odřekni se otce, anebo nechceš-li, zasvěť se mě a přestanu být Capuletová. Co pak je po jméně? Co růží zvou, i zváno jinak, vonilo by stejně. A tak i Romeo, nebýt Romem zván, byl by stejně drahocený. Beru tě za slovo. Nazvi mě svým a budu znovu pokřtěn. Už nechci víc být Romem. Kdo jsi? Ty muži zahalený tmou. Jméno ti říct nedokáží, kdože jsem. Mé jméno se mi protiví, že tobě nejdražší světice je proti mysli. Mít je tu napsané. Já bych je roztrhal. Nejsi ty Romeo a nejsi Montek? Ní, no, ní to, ní ono. Máš-li to za zlé? Nemám. Cítím brnění po celém těle, může to být láska. No, to je ta první možnost. A ta druhá? Že jsi rytíř. Přála bych si vidět na sebe. Vylezu tedy po sloupech a břečtěnu ještě obypíná až tobě. Julie, jsi tu? Ježiš, sakra. Mluvám se špatný balkon. Romeo? Teď jsem tu snad správně. Romeo? Julie. I love you. Chci ti to říct od chvíle, když jsem poprvé pocítil pod rukama to prsta. Teda obličej. Aha, já tě také miluji. Už pro mě nemá cenu s nikým jiným být. Nechci už žít, pokud nemůžu žít s tebou. Vezměme se. Chceš naši lásku stvrdit sňatkem? Ano, tisíce ne, ano. Chci se vedle tebe navždy probouzet. No. A já stávám v 5 hodin. Aha. V tom případě chci každý večer usínat po tvém boku. No, můj dobrý přítel Vavřinec nás oddá. Vydáme se za ním hned. Dobré jitro, otče Vavřince. Na zdar, chlapče. Jež to Bůh si tu časně a proto soudím, že starost nějaká tě služka vyštvala. Či možná dost, a skoro bych to řekl, že jsi vůbec nespal na dnešek. To jsi úhod, otče. Já totiž, to já, jak bych to řekl, já měl totiž rozkošinou. Bůž odpust hřích, snad nebyl s Rozalínou. Pamatuji, že stojím hned... Pravda, věc tedy zpřímá, že mi dražší světa je dcera bohatého Capuleta. Proto prosím, slib mi jen, že jsi ještě dnes nás oddat ochoten. Jo. Odřejmě to hned. Vás o samotě nechat rado není, než sňatkem budete si při vtělení. Takže souhlasíte s sňatkem oba? Tady před očima Boha? Ano. Tak teď se smíte políbit. Romeo a Julie jsou konečně svoji. Dva nepřátelské rody, spojeny nehynoucí láskou dvou mladých lidí. A venku zuří hádka Mercutia a Tybalta.
Prosím tě, Mercutio, schovej ten krok. Ne, ani mě nenapadne. Marnába, Shirley! Hle, Tybal, vrací se ten zuřivec. Je živ a vítěz. A Mercutio zabit. Do nebe vrať se, krotká smířlivosti a krvelačná pomsto přiměstuj. Tas, Tybalte! Bodné zvuk umírajícího. Zabil jsem Tybalta! Nerad tě zklamu, ale já stojím tady. Je, omlouvám se, moje chyba. Za mou raždu tě stihne smrt, Romeo. Teď jsem již opravdu zabil Tybalta. Co jsem to provedl? Teď musím prchnout, nebo mě zabijí. A co na to řekne má láska? Co jsem to provedl? Zoufale odcházím. Za tento čin byl Romeo vyhoštěn z Verony. Julien žal ze ztráty Romea a bratrance Tybalta je znásoben zprávou o jejím zasnoubení s Parisem. Domluví se tedy s Vavřincem, že vypije nápoj, po kterém upadne do spánku smrti podobnému a Romeovi o tomto plánu bude zaslán dopis. Snad nápoj zafunguje. Jdu, Romeo, jdu. To tobě připijím. Žuch na postel. K Romeovi však dorazí jen zprávy o Julijině smrti. Julie je přenesena do rodinné hrobky a Romeo, zdrcen želem, přichází s jedem v ruce, připraven zemřít po boku své lásky. Ach, Julie. Zůstanu navždy s tebou v tomto paláci pochmurné noci. Naposled oči, naposled paže, obejmětej. Teď najeď lodivo les zoufalý, svým uhondaným člunem na skalisko. Na zdraví, lásko. Lékárníku dík, je tvůj sob. Umírám v polí pletních. Romeo! Romeo! Vzbuď se! To nebylo ve scénáři! Co to máš v ruce, lásko? Co stopil? Tak tedy jedem ses mi zahubil. Lakomče, všechno vypil jsi. Ani krůpěj nenechal smě. Budu tě líbat nerty, snad na nich ještě trocha jedu lpí. Tvé rty jsou ještě teplé. Hluk. Hluk? Tak tedy zkrátka. Vítej, drahá díko. Zde je tvá pochva. Zde si rezavěj. Umírám. Už s chmurným mírem vchází chmurný den a samo slunce těžkou hlavu skrývá. Jen zprostit toho, kdo je neviden, a trestat provinila ještě zbývá. Zbývá. Však věčně bude se cejívat srdce na žal Julii na bolest Romeova! Jde východ. Takže, následující vystoupení bude Saturnin. Někteří z vás možná tu knížku četli a víte, že v úvodu dochází k velice zajímavému rozřazení lidí na několik skupin. První skupina, když uvidí koblihy, nic je nenapadá. Druhá skupina, když uvidí koblihy, možná se malinko zamyslí nad tím, jestli by je nezačala házet po lidech. A třetí skupina, která to udělá. Dámy a pánové, pojďme si udělat menší sociální experiment. Eliško? Eliško? Holka? Eliško? Co chceš? Pojď sem. Teď jste měl být ty? Jo. Jel? Říkal, že si mám zacpat uši a víc do kumbá. No. Hele. Ty babiši, stop! Ty jsi říkal, že babiši, Dámy a pánové, za to děkuji.
byť zase identifikujete jinak, chtěl bych vás srdečně přivítat v naší divadelní aranžace Saturnina. Povím vám o tom, co všechno jsem si se svým smlouvou protrpěl. Zažil? A také se vám pokusím toto představit nejpřesněji a do nejmenšího detailu, abyste měli o tom představu. Mám také svůj kompas, ale vypadá, že to ještě není. Nebo je? Je tu Milouš, děda, doktor Lach, slečna Barbora Drevová, Saturnin, teta Kateřina a dovolte mi, abych se vám představil já, pan Oulický. Víte všichni? Jo, šéfe! Pěknej, co? Jo, šéfe! Výborně. Teď je úvod za námi, tak myslím, že budeme začít. Jo, šéfe! Chtěl bych vás jenom upozornit, že má paměť již není tak dobrá, jak bývala, a občas něco zapomenu. Přeji vám příjemnou zábavu. Kavárně se šel s doktorem Lachem. Nebyl důvod cokoliv měnit. I přesto jsem v mém životě změnil lecos. Především na tomu, že fakt, že jsem si najal nového sluhu, Saturnin, tak se jmenuje. Z mého poklidného života se stala jízda na horské dráze. Nebylo to však nepříjemné. Ba naopak. Doktor Lach přišel ke mně a sedl si vedle mě. Už to začíná. Říkal jsem, sedl si vedle mě, ne naproti. Žu? Spíte? Už jako půlec jsem vás sledoval a byl bys vás dokonalý cíl. Malo? Na harpunování? Ne, víte? Máte smysl pro humor a to se mi líbí. Člověk by se dal rozdělit do tří kategorií podle teorie. Kavárna, člověk, mísa, koblih. První je člověk bez fantazie a smyslu pro humor. Ten by se mohl bavit pohledem na mísu kobly, třeba až do oběda a nic by si neudělal. Druhá kategorie by se bavila představou, co by se stalo, kdyby někdo přišel a začal ostatní koblihami bombardovat. A nakonec jsou tu třetí, kteří se mohou před sebou baví natolik, že se zvednou a uskuteční. Ne, věřím, že takový lidé neexistují. Kam by se poté zařadil Saturnina, pane kolego? Dovolím si vás seznámit, jsme se přestěhovali. Vidíme teď na hodě. Ano, Saturnina. Nahoř! Blízkonost legí, o tak, hodilo by se mu, kdybych se vypnul, ale na tomu neskočím. Vypnul? Tak jako vypnul? Onhle. Zamířil jsem do svého bytu. Jak mému překvapení jsem našel neskromě své sousedky, čekající na můj příchod i s buchtami. Okamžitě jsem si vzpomněl na rozhovor s doktorem Lachem a na Saturnina. Vydal jsem se tady na malou mostu legii, jak mě v kavárně Saturnin informoval. Vítám vás, kapitáne, večeře je hotová, loď připravená. Neměl jsem to moc lehké. Saturninovi se již povedlo rozhlásit po celém městě, když jsem lovec zvířat, a jsem skolou krokodýla holýma růdama. No, takhle jsem šel zahrát tenis, teda spíše odpočívat na lehátku. Když tu náhle ke mně přistoupila slečna Barbora Drevová. Dobrý den. Dobrý den. Omlouvám se, ale nedorazil mi partner a vám tady taky nikdo nepřišel, tak nezahrajeme si spolu, ať nezahádíme. Velmi rád. A raketu nepotřebujete? Nedáme si přestávku? Prostě myslel jsem,
napít se, oddechnout si, nebo si odpočinout. Jo, odpočinout si, aha. A vy, když lovíte šelmy, tak si taky dáváte přestávku na vydechnutí. No dobrá, tak snad děkuji za hru a někdy příště. Prohrát se slečnou Terebovou 3-0 na sety je podle mého názoru společenské forma. Základem tenisové hry je vyslání míčku na soupeřovo pole co nejvyšší rychlostí, co nejníže na cíli. Prosím. Na třetí, kterou jak vidím, bude to třeba zvýšit. No, radši si můžu zahrát kulečník. Další katastrofe přesně ten násíka a na večeře mě nečekají. Mezi tím, co jsem byl s doktorem Vlachem na kulečníku, po velmi naváhavé a unavující hře tenisu, se k nám loni dostali škůdci. Škůdci, říkáte si. A to nebyly jen takové jaký škůdci. Dokonce měli jména. Kateřina a Miloš. Tak jdeme, nebo co? Sadíte si? Abyste mi odnesl zavazadla do kem. Jsem Jiřího teta. A můžete mi říkat paní Továrníková. Obávám se, že nejste očekávána. Hoz do domu, bůh do domu. Znám to přísloví také i tak. Baba je tam. Čauky mňauky, vítej na polubě starý braku. Nesnáším, když mě někdo říká starý braku. Člověk, který si neumí zapnout ani pyžamo. Ježí! Byla jsem zoufala. Kam nechodí slunce, tam chodí lékař. Stokrát jsem jim to říkal. Naučil jsem text, naučil jsem test, naučil jsem ten text, a je to marný. Je to marný. Bylo jsem to... Finanční situace. Ne, počkej. Ne, já to zvládnu, Ježí! Byla jsem zoufalá. Kam nechodí slunce, tam chodí lékař a znáš náš byt. Naše finanční situace nedovoluje, abych jela s Miloušem do lázní a přitom je chudák takový nemocen. Obávám se, ale toto je 4 moc malá. Váš nebožník manžel. Když byl naživu můj nebožník manžel a zdarma zásoboval celou rodinu, pastou na parkety. Nikdo se mi neodvážil odepřít pomoc. Jenže parkety po použití z nich jiné pasty černaly, dělaly se tím dírky a paní Továrníková promiňte smrděl jak prase. Kdo chce psa být, ten si chybu vždycky najde. Ale stejně je to tady docela romantické. Hned zítra spravím to žárovou plachtu. Tato vlastně není pohádě na plachtu, víš to? Synoče, tvoje loď nemá plachtu. Hned zítra je třeba koupit stožárovou plachtu. Stožár je předmět, na který při slavnostních příležitostech stoupá vlajka. Na to, na co stoupá plachta, se jmenuje stěžeň. Na této lodi nemá plachta, na co stoupat. Tato loď nemá stěžeň. A když už jsme u toho, nemá ani plachtu. A to je pravda, ale... Já jsem hrozně unavená. Tak já si jdu lehnout. Běláši, pojď se mnou! Nelej! Doktor Vlach tvrdí, že prožíváme delší dobu idylu, přestaneme ji vnímat. A osud nás v takových chvílích vyhodí na mráz. Mě osobu plnozalý mes a vyhodil z mé kabiny. Jediné, co tu chybí, je ten mráz. Jak tak říkáte, mám tomu rozumět tak, že byste si přál, aby milostivá i s Miloušem dáhli někam do... pryč? No, ano. Zařídíme, dejte 30 minut.
Díky tomu, že byl Saturnin váženým člověkem ve skupě městě a měl spoustu znalostí v širokém okolí, sehnal vše potřebné, aby nás z těchto pěvy zbavil. Musím přiznat. Poprvé jsem mu nevěřil, že by to mohl zvládnout. A na to během půl hodiny. Ale jak je vidno, mýlil jsem se. Omlouvám se, že vás ruším, ale zkušeností z minulých nocí jsem si dovolil přinečkat. Požádali karneval nebo co? Ne, tak úplně. Na lodi se nám zavidleli hlodavci, kteří mají ve zvyku přebíhat spící po hlavě. Proto ty škrabošky doporučují mít po celou dobu spát, abyste se vyhli přímému kontaktu s tou dobu. Chcete říct, že tady máte krysy? Z estetických důvodů to nerad mluvím, ale prakticky přesně. Chytrému na pověst, hloupého cestu, nech stačilo naznačit. Pojďme! Saturně, co byste dělal, kdyby to tak Kateřina vaší informace neuvěřila? Šel bych schránit ty voda. A tak se Saturněnovi povedlo tuto Kateřinu i s mnou všemi stradit. Tak jsem měl já a Saturnin zase na nějakou dobu věc. Rozhodl jsem se, že letošní dovolenou strávím u svého dědečka. Dědeček býval ředitelem městských elektráren, starostou společenstva elektrotechniků, předsedou správní rady elektrických podniků a vůbec členem všech korporací, věč mě se vyslovala slova jako elektrický, elektrotechnický a elektřina. Když jsem si vybavoval své věci a zabydloval se, přišel za mnou Saturnin. Dále. Dědeček vám přeje hodně zdraví a posílá vám ten. Pravý gentleman, Saturnin, nevyjel bylo předpolednem ani o dovolené. Máte naprosto pravdu, pane. Každý se ho zdraví z ruce, ale jak se říká, musíme tam všichni. Saturnine, jsou věci, o kterých se nežrbe. Je to pravda? Ano, pane. Jak říká jedno z nejkrutějších, ale nejpravdivějších přísloví. Kam čert nemůže, nastačí bábu. Paní Kateřina i s Milošem právě dorazí. Člověk asi najme jako sluhu a je vrcho, že se tato osoba ke mně chová jako hurva. Milá Kateřino, Saturnin na rozdíl od jiných byl do tohoto domu pozván. Nemohl ho přeci jen tak vykázat. Saturnine, pro boha, proč jsi nepozdravil svýšu Kateřinu? Jestli si pamatuju, že jsem řekl milostivé paní Mauce. Ne, když mě uviděl, ušpíl se a řekl, no, Mauce. Takže jste se pozdravili, sláva a máme po problému. No tak tady se zachází úctivěji se sluhou než chudou vdovou. Dobrý den, pane doktore. Dědeček se na vás už těší. Říkal, že dřív umře, než mi dorazí. Pane ředitel, mám umřít. Promiňte. Ale ten umře jedině v případě, že by ho ubilo dědictví, divé příbuzenstvo. Jinak nás tady přijde úplně v pohodě všechny. Kdo je toho? Teď je to horší jak kdy jindy. Dědeček dokonce požádal Saturnina, aby ho naučil jiu-jitsu. Teď se pomalu nadechneme. A pak bez varování přijde do výkladu kajka. Ale myslím, že by to na tu Kateřinu platit mohlo. Počkej, ona je tady taky. Je tady taky. Vítám vás, doktore. Nejí se mi stále hůř a hůř. Tak co dědečku, jak dej jiu-jitsu? Kumicu by nebylo špatné, ale hejsa, dávno půjčeno. Aj toto! Jste v pořádku? Nic pro vaší specializaci, pane doktore. Ale mám přelámané obě nohy, dvě žebra a obě ruce. Au, myslím, že jsem si vyvrknul kotník. Tak hádám, že budete muset do nemocnice. Mimochodem, za chvíli má verzi paní Terebu. Zapomněl jsem vám přibali nějakou rapidu.
Uběhl nějaký ten pátek a moje noha se postupem často zlepšovala. Nastal však jiný problém. Začalo neskutečně pršet a to několik dní v kuse. Most, který byl na ostrově chatě, byl zničen řekou, která v několika denních dešťů měla více vody než obvykle. Navíc nám vypadla i elektřina. A fakt, že to známe, byla i teta Kateřina a Miloš. Tuto situaci opravdu neulehčovalo. Jediné moje štěstí bylo, kdy to byl i Saturnin a Saša Trebová. To je otrava. Pár dní bez plodu. Se tady budu nudit. Naštěstí je tady ta Číča. Bára. To by Saša Trebová dovolila, aby si ho nazýval českým jménem? Nebuď labuť, mám jí v verku. Hele, od kdy ty se zajímáš o dvacítky? Nejseš na mě náhodou starý? V brachu. Hele, vsadím se, že do konce týdne. Pomoc! Pomoc! Co se děje? Vytli mu vousy! Vodu, vodu! Vodu ne, písek! Vodu ne, písek, písek! Dobrý, došel tomu kyslík. Pane Bože! Jak by se si počínal, že jste dostával rozkazy do poněkud neobvyklého rázu? Tato prosba mě sice velice lichotí, pane, ale obávám se, že nejste pojdy. Ne, Saturně, takhle jsem to nemyslel. Tak v tom případě asi jsem celý život tak trochu toužil dostávat rozkazy poněkud neobvyklého rázu. Onoho večera vznikla slavná přísaha. Zavazující Saturnina, kdy bude osobu jménem Milouš neúprostně stíhat na zemi, ve vzduchu i ve vodě. Že k tomu použije jakékoliv cti, kdy bude stát každodotěrnost ke slečně Trebové. Byla to přísaha hrozné pomsty za to, jak se Milouš o slečně Trebové vyjadřoval. Za pár dní se vyjasnilo, a tak jsme si usmysleli, že bychom se mohli pochat sluníčka a jít si sednout na lehátko na terasu. A to jste udělal schválně! Nikoli, to se mýlíte, nejsem škodolivý ani zlomyslný. Pořádně kluku pitomá. Já nejsem kluku pitomá. Dneska se mě všechno nedaří. Noci mi někdo přestěhoval nábytek, a jsem se málem zabil. Když jsem byl Ben. Do vody mi někdo dal petrolej a do horinky vosu, která úplně příšerně kousla. Vosy nekoušu. Ale mě kousla! Dobrý den, vážení. Slyšeli jste tu radostnou novinu? Jakou novinu? Paní. Pak ředitel se rozhodl sepsat závěr. To je skvělé, přímo výborné. No, tak to s vámi poprvé souhlasím. No já taky souhlasím. To je překvapivé, já jsem myslel, že vás to rozčílí. Ano. Ale dědečku, vždyť víte, že já vás respektuji. A respektuji vás i vaše rozhodnutí. Ano, jeho rozhodnutí bylo úžasné, darovat veškeré hodnění na charitu. Tak se stane příbuzenstva, jsou všichni hmotně zajištění. No toto? My už si odjíždíme! Dělej! Rychle! Jdeme! Nakonec všechno to dopadlo. Teta Kateřina se po druhé šťastně a bohatě provdala, Saturnin zůstal na nějaký čas u dědečka a založili si kancelář na posuzování pravdivosti literárních děl. A já jsem se dosti zblížil s Barčkou, tedy s Pešou Terebovou. Tak asi tak nějak to by to mohlo být všechno. Samozřejmě z toho událo mnohem více. Ale na to ještě není čas, už takhle jsme vás zdržovali dost dlouho. Co? Tak. Forest, že jo? To je les anglicky. Já si odskočím.
to hodně souviselo. Já jsem se dozvěděla, že my jako organizátoři tohodle z toho, této sešlosti, jako 4. A a 6. C, si tady tak trochu můžeme dělat, co chceme, ne? Tak jsem toho chtěla využít a pozvat si na pódium někoho. Je tady Samuel Liška. Já bych prosila Samuela Lišku na pódium. Děkuju. Pak už jsem pozvala pana profesora Ježka. Máme tady pana profesora. Děkuju. A ještě bych potřebovala Ondru Smrčka. Prosím, prosím. Děkuju. Tak to se nám tady hezky sešlo. Počkáme se na Ondru. Bez toho by to nebylo ono. Já jsem to chtěla zkusit, jestli to funguje, no. Já bych vás poprosila úplně jednoduchou věc. Mohli byste až řeknout tři, všichni vyskočit. Takže, raz, dva, tři. Tak tady máme Smrčka, Lišku a Ježka. Kdyby těch smrčků bylo víc, mohli bychom říct, že to byl les. A on skákal. Ne? A v angličtině to je forest jump. Já vám děkuju, to bylo všechno. Šestáce, Forest Gump. Jenny byla moje úplně nejvíc nejlepší kamarádka, ale jinak mě na škole lidi moc neměli rádi. Co udělejte?
Z Bobby se stal můj vůbec nejlepší kámoš. Chtěli jsme spolu dělat do krevet, to byla v Bubově rodině tradice. Už Bubova máma vařila krevety. A dokonce máma Bubový mámy vařila krevety. A dokonce i máma mámy Bubovy mámy vařila krevety. Ne, že to všechno sežerete! Podle toho, co Buba říkal, věděl o krevetách úplně všechno. Já věděl o krevetách úplně všechno. Musíš ty sítě tahat pěkně pod ně. A když máš dobrý den, tak uloviš 40 liber krevet. Jak jsem říkal, krevety jsou plody moře. Můžeš je grilovat, vařit, smažit, pít, pražit. Dělaj se do kebabu, po kreolsku. Krém z krevet, majonéza s krevetama, se smetanou, s citronem, s kokosem, na pepři. Dělaj se s bramborem, do kebabu. Zase do kebabu. S bramborem, do hamburgeru a taky do sendvičů. A to je asi všechno. No ty kríte se! Válka byla hrozná. Dostali poručíka Dana. Ale ustál to. Jenže pak dostali i Bubu. Oho! Musím zachránit Bubu! Něco mě kouslo do zadnice. A Buba už to nerozchodil. Ustup, bojáci, ustup! Po útoku jsme byli ještě nějaký čas v nemocnici kvůli zranění. To moje ale nebylo tak hrozný, jenom tíra v zadnici. Tak jsem začal hrát ping-pong. Byl jsem v tom fakt dost dobrý. Ale pak už jsem se naštěstí mohl vrátit domů. Neměl jsem zrovna co dělat, tak jsem se šel proběhnout. I když pršelo. Běžel jsem i vánicí. Když jsem doběhl na kraj města, řekl jsem si, proč neběžet dál. A tak jsem pravil skrz celou Alabamu a pokračoval dál. Jak jsem tak běžel, tak se ke mně začaly přidávat lidi. Běžel jsem 3 roky, 2 měsíce, 14 dní, 16 hodin. Pak jsem zastavil. Učitel, učitel, chci něco říct? Už jsem ranej. Tak jdu lidi domů. Tak jsem se znovu setkal s Jenny, ale zanedlouho jsme se museli stejně rozloučit. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct.
Vážení přátelé, možná jste o tom přemýšleli, možná jste si kladli tuto otázku. Ano, jsou tady i tento rok. Jsou tady. Dovolte mi, abychom vám představili kabinet tělocviku. Dobrý den. Naše skupina The Five. Pětka. Byla jsem k vám pozvána na besídku, aby fundovaně, zasvěceně, pohovořila o životě a díle pana Karla Čapka. Rád bych představil své kolegy z Vídně, z patrochologické společnosti, přijela paní Salamandr Rute. Dále přijela lovkyně senzací paní Tsunami Dvořáková. Dále přijel hmyzí gurmán, pan Kogl. A posledním kolegou je parapsycholog Novák. Karel, to je jméno. Mé jméno je Karel Dikobraz. Karel čtvrtý, Karel Čapek, Karel Kot, Karel Geisler, samé významné osobnosti naší historie. Karel Čapek se narodil v Malých Svatoňovicích. Jeho dílo a život všichni dobře známe. Málo se však ví, že byl nadšeným amatérským fotografem. Proč se nemenuješ Karel? Dále byl vášnivý sběratel etnické hudby. Jeho sbírka byla zdigitalizována na CD. Dále je autorem slova robot. Pracovat, robotovat, práce, robota. Dále byl 7x nominován na Nobelovu cenu za literaturu. A nyní bych předal slovo kolegovi Foglovi. Děkuji. O díle Karla a Josefa Čapka ze života hmyzu. Nepochybuji o tom, že většina z vás má tuto knihu přečtenou, ale pojďme si ji trochu rozebrat. Na internetu jsem se dočetl, že se jedná o satiru. S tím já zásadně nesouhlasím. Podle mne se jedná o přírodní sci-fi. Hned vysvětlím. Hmyzu jsou zde připisovány lidské vlastnosti. Tak například motýly jsou znudění, flirtují se všemi, jsou lichotiví, podlézaví a povrchní. No uznejte, už jste někdy viděli znuděného motýla? Já teda. Jak
jakože přiletí k vám a začne zdívat, jo, flirtovat s váma, asi na to, že ještě vás podlézat, tak prosím vás, to asi opravdu ne. Bimsat se ze strany na stranu, to jako zmuděný, to si myslím, že opravdu, tak to by to nešlo. Přesto se zde objevuje krásná pasáž, řekl bych doslova labužnická scéna. A to, když se z ničeho nic objeví ptát a jednoho motýla sežere. Škoda je, že autor tuto scénu nerozvedl trochu více. Místo toho zde zmiňuje motýla básníka a popisuje, jak zůstal sám. No a co čekal? Zkusili jste někdy mluvit s motýlem? Nebo mu snad říkat básně? Já ano. Teda čistě z vědeckých důvodů, že? Prosím vás, došel jsem k závěru, že mě snad ani vůbec neposlouchal. Normálně, když jsem mu vyprávěl epos, můj vlastní, on se v půli sebral a odletěl. Dále autor popisuje samolibou kuklu jepice, která o sobě prohlašuje, že je něco extra, něco výjimečné. Ale z vlastní zkušenosti mohu říct, že ani jepice, ani její larva nejsou nic moc. Zpočátku trochu trpké, a poté velmi hořké, a pachutí se nejde hodně dlouho zbavit. A stejnou zkušenost má i náš předseda našeho gurmánského spolku, profesor Hauptkolb. Dále je tu hrabivý a chamtivý chrobák, který si balí svou kuličku. Ale upřímně, co z toho ten chrobák má? Bez tak to je jen, co se mu tam cestou nalepí. Takže jaká chamtivost? Hrabivost? Nebo cvrčkové? Zajímá je jen rodina. Žijí z neštěstí jiných. To jako, že když budou všichni šťastní, tak cvrčkové vymřou. To asi ne. Ještě zde vystupuje Lumek a jeho larvička. Autor zde popisuje, jak se Lumek o své dítě stará, rozmazuje ho, hýčká a na sebe zapomíná. Zdá se mi, že toto téma se dalo uchopit daleko lépe, neboť Lumek i jeho larva patří mezi delikatesy, což také potvrdilo mé dotazníkové šetření. Z úsporných důvodů jsme vyplňovali jen já a můj bratr Rupert. Oba jsme odpověděli shodně, že Lumek je vynikající na sladko i na slano. No a jak hodnotím dílo? Řekl bych, žádný best seller, to není, ale dají se tu najít pasáže, které potěší každého mizofila. Je vidět, že dílo je z rané tvorby, kdy Karel neměl ještě tolik zkušeností se psaním přírodního sci-fi. No a to je asi z mé strany vše. Asi se divíte, proč na mé se má členka patrachologické společnosti vyjadřovat k dílu Karla Čapka. Dovolím si vám představit jednoho tvora, kterého Karel popisuje a pochopíte. Tento tvor žije v moři. Někde u tichomořských ostrovů. Má černou jedovatou kůži, nepoživatelné maso. Dorůstá velikosti 10letého dítěte. Při odlomení končetin a ocasu dochází k jejich regeneraci. Loví perly, bojuje se žraloky. V moři plave, nebo chodí pod ně. V noci samci vylézají, aby provozovali rituální tance, při
při kterých kloudí hochní polovina. Původně míru milovného tvora se díky člověku stal tvor. Moci a území chtivý, rozpínavý. A tohoto živočicha si pan Karel dovolil nazvat Mlokem. Tady se nesmíte divit, že se milovníci obou živelníků bouří. Tak to je přece ta metafora. Já vám kašlu na nějakou metaforu. Jak tomu ten chudák Mlok přijde? Tohle to mě pan Karel zklamal. Hledají pro svá díla co nejpoutavější tituly. Náš představovaný autor také velmi rád cestoval, zejména po Evropě, neboť doba, ve které žil, ještě neumožňovala tolik rychlých přesunů. Jinak by byl jistě každou chvíli jinde. Když se zabýval myšlenkou o vynálezci s neovladatelnou výbušninou, tak ve svých myšlenkách cestoval po Orientu i po Čechách. Hledal místa, kde se všechno otřásá, duní a vyzařuje oheň. Dokonce se spojil s horníky v Malých Svatoňovicích a prosil je, aby ho vzali sebou do šachty, aby se mohl přiblížit nitru země. Jenže horníci sjeli výtahem jen několik desítek metrů a on tak neviděl nic, co si představoval. Míra zděšení ho zasáhla v obrazárně v Oslu. Tam se zastavil před obrazem Edvarda Munka Výkřik. Kdyby si nějaký ten rok počkal, mohl klidně zavítat na gymnázium ve Dvoře Králové nad Labem, kde repliky a motivy tohoto slavného obrazu visí na chodbách a třídách. Mohl si tak ušetřit. Takto zděšený výraz mohl přijít jen po spatření toho, co hledal, zkází krajiny po výhu. Ale kde to viděl slavný norský malíř? To celé se totiž odehrálo mnohem dříve před Hirošimou. No, pak tedy asi někde v přírodě, konec konců, Vesul, Etna, Citlo, Tepetl, Tambor, Toba, no, ale taky Krakatau, Indonésii. Ejhle, slavný vyhrán, ty už se svojí myšlenkou doma. To je to požadované slovo pro jeho titul knihy. Teď bych si dovolila udělat pár snímečků, něco vyfotím, protože to víte, obrátí se zas na mě nějaký pisálek, že mu chybí titul jeho knihy a ono by se to mohlo hodit. Co třeba na dvorském gimplu, nebo vyprodáno. Teď bych pozvala pana parapsychologa Nováka. Parapsychologie je obor, který se zabývá teorií i praxí mimosmyslového styku s předměty, zvířaty i lidmi. Já jako přední specialista v tomto oboru někdy takový styk mám. Onedy jsem například měl silnou chvilku a setkal jsem se s člověkem, který mi neřekl své pravé jméno, ale jinak se celkem rozmluvil. A pro mě to byla zajímavá zkušenost. Řekl přesně toto, cituji. Můj otec, jak už bylo řečeno, byl velice činorodý.
A tak mám spoustu bratrů a sester. Namátkou matku, věc makropulos, táši. Možná proto, že můj děda byl lékařem, chtěl můj otec ze mě udělat taky doktora. Sám byl doktorem filozofie. To se mu moc nepovedlo. Lékařem sice jsem, ale ne nadarmo mi říkají doktor Dětina. Běhám po světě a hledám bílá místa. Na mapě, na krku, na hrudníku. Abych je vybarvil, leju na ně žlutou vodičku. Neptejte se, co to je. A nic za to nechci. Dělám to vlastně zadarmo. Vaší době bychom ani já, ani můj otec neměli co říct. Z výše uvedených příspěvků vyplývá, že dílo pana Karla Čapka obsahuje spoustu slabých stránek a je přeceňováno. Ne nadarmo, nezískal ani jednu Nobelovu cenu. Děkujeme za pozornost. Děkujeme kabinetu tělesné výchovy za opět originální počin. A teď se můžeme těšit na první A, na naše malé nováčky. A ty nám předvedou inscenaci. Je to fake? Nejde to. Já tady mluvím, počkej. Uvidíme ukázku z knihy povídek Petra Šabacha. Na motivy této knihy byl natočen film Pelíšky v režii Jana Hřeby. Nejde to, odpískejte to, nefunguje to. Já tady mluvím. Na motivy filmu Jana Hřebejka. Co tady furt děláš? A? Hoří! Co hoří? Hovna hoří! Jo! Je to tam! Děkuji. Hovno hoří! Hej, mámo! Ježiši, čo? Ahoj, je maminko. Jak pak se dneska má? Ale tobě to dneska sluší. Jsi vždycky tak hodná na mě. Co jsi proved? Já? No ty. Já takový hodnej syn. Žák gymnázia. Elita. Abych něco udělal. No a dostal jsem pětku ze zemánku. Jo, ale víš, co po nás chtějí? No, oni chtějí, abychom se učili. Abychom poznávali nové věci. No, to je tragédie. Abychom psali slohovky a testy. Ne, ne. A pak ještě chtějí a nutějí nás do toho, abychom četli. Knížky. Vždyť se na sebe podívej, ty nejsi schopný přečíst ani komiks. Nadpis bych zvládnul. No ale teďka nám dali takový kánon a máme číst knížky z toho. Jo. No. A už jsi začal? Chystám se k tomu. On za celý ty 4 roky nezačal, prosím pěkně. No jo, to je můj syn. No ale já mám takový plán. Teďka v televizi dávají Pelíšky, tak se podívám na jednu scénu a budu to vědět. Ještě co? Dělej si, co chceš. Tak nice.
Ježiš, ta blbost zase nefunguje. To tlačítko je asi zničený. A tak funguje. U nás se vždycky na boží hod podává vepřová na smetaně s bramborovým knedlíčkem. Pít byl. A pan doktor si vždycky rád přidá. Velice rád. Tak, dobrou chuť. Nejsou ty knedličky dnes trochu mazlavé? Nuky přece musí být mazlavé, na povrchu. Noky? Slyšel jsem dobře? Řekla jsi noky? Mám menšiny noky přece. Pravý nok je na povrchu slizký a uvnitř kýprý a vláčný. Ale mluvila jsi o maminčiných vynikajících bramborových knedlících. Mluvím o maminčiných úžasných nocích. O těchto nefalšovaných, typických vídeňských knedlících. Ty se je opovažuješ nazývat noky. Knedlíky. Vysvětlí vám rozdíl mezi knedlíky a noky. Je to prosté. Knedlíky se vaří ve vroucí vodě ve formě podlouhých válečků. A po výmutí z lázně se teprve krájí na tenké plátky. A po obrotu těchto plátků může být takový knedlík trochu oslizlý. Naproti tomu typický nok se vaří ve formě kuliček nebo šišek. Každý kousek oddělený zvlášť. A tudíž je slizký po celém svém povrchu. No mně se to zdá zcela logické. Vilmo! Vilmo, jak jsi vařila tento knedlík? Ha! A teď mluv! No, Kiel se připravoval taky v páře. Že mám? No ano. Když nevíš, jak se v takovýto významný den a před hosty chovat k vlastnímu otci, tak mi táhni z očí! Možná jsem vařila nok, teda knedlík. Jako vyšel mi nok, já. To je typický alibismus. Odporný alibismus. Ty, která si učila vařit alkrón, nevíš, co mi chceš počumat. Vy to možná nevíte, ale já bych nikdy nesnědl nic tak odporného, jako je nok. Jak se to vůbec vyjadřuješ o maminčině kuchyni? Ty nevíš, že toto je typický vídeňský bramborový knedlík. Nok. Knedlík. Mě učil pan farář. Cti otce svého i matku svou. A toto je výsledek materialistické výchovy. Uduš se tím nokem. Zatím je to můj byt. A tady ti nepatří ani ten knedlík. Pane profesore, uvědomuje si vůbec ten zpratek, že jsem na nitroglycerin. Mě vyslíchali nacisti, děvenko. Mně si s nějakým takovým nokem nepřijdeš. Dejte to pryč, mně se z toho dělá mzlo. S kým si myslíš, že vlastně paseš krávy? Angličtinu, francouzštinu, hodiny klavíru tomu člověk platí. A takový monstru. Takže, co říká o hodnocích odborná literatura? Typický vídeňský. Já ti mám život! To je tím, s kým se tahám. S nějakým anarchistickým bolševikem. Rudým nokem. Ale mami! No co? Já se na to dívám. Víš ty co, přečti si radši tohle. Tahle ta scénka totiž ty knížce třeba vůbec není. Co to je? Knížka. To je jako... Ví to má samý písmenka? Ano, to knížky mě dá. A kde jsou jako malůvky? Kolik ti je? Ale... Ježiš, pane.
Patriku, to je hovno hoří, to je mnohem lepší než ten film. Počkat, ono hovno hoří. Ještě co? Já už to vzdávám. My se teda omlouváme. Opravdu, opravdu to nastalo, ta smutná chvíle. My vůbec nevíme, co máme říct. Neboť další na programu je kniha Stařec a moře. U té knihy zase nedá vůbec nic říct. Vůbec. Ale to je tak nudný. Ale strašně. To je, já nechápu, proč nedělali třeba babičku. A ještě je to jako v povinný četbě. Je to nejnudnější kniha na světě. Tak dlouhý. To se nedá číst. Nedá. Je to opravdu mezi nejnudnějšíma knihma Topka. Tak počkej, možná, že bychom to tady neměli říkat takhle, jako veřejně, víš. Já to řeknu, proč? Jsou tady češtináři. A češtináři. Maturem, to se. No, ale to se stane. A angličtináři. A angličtináři, ještě mi řekni, že jsou tady starci a můžu ještě. Nejsou. Jediný starec, co tady bude, uvidíte teď na pódiu. Thank you.
Hej, stará, jsem doma! Už jsi doma? Jo! Pojď ke mně, ty moje ubice. To jsem ráda. Měla by se sebou něco dělat, trochu zhubnout, ne, já celý den vydělávám, abych se pak musel dívat na tohle. Něco se sebou dělej, prosím tě, aspoň kafe bys mi mohla udělat. Když se celý den vydělávám, aspoň to kafe, ne. To je moje stará, tohleto. Já jsem tak ráda, že jsi doma. No, no. Já jsem ti přinesla kafe. Jo? Tak ukaž, jestli se ti aspoň něco povedlo dneska. To jo. To se povedlo. Prosím tě, není to náhodou kafe ze školního automatu na gymnáziu ve Dvoře Králové? Nemusíš se bát. Ještě takovou hruzu bych ti nikdy neprovedl. Je jenom otrávené. Děkuji, učinu. To jsem si. Tak to je moje stará Mariša, no. Jako malou holku, to já, když jsem si vždycky kosil trávu na luce, ona si hrála a zpívala na tom vašem dvoře. Hezká to holka. To ano. A vy vlastně už jste sám? Tak. No, je to pravda, před dvěma roky jsem... A tak neměl byste zájem o tu naši hezkou holku? No. Tož, zájem by tu nebyl, ale když mi dáte 30 stříbrných, tak si ho klidně vezmu.
něco by se mi našlo. Tak si plácnem. O, jo, tak, dobře. Tak jo, tak. Po prvním úplnku bude svatba. Nemám nohy, můžem, klidně. Já si to chci vzít. Na vojnu jdu. Ne, Mariško. Ne. Já tam v cílu. Nesmíš mě. Já tam v cílu, Mariško. Slibuji, že mě počkáš. Počkám, a ty, že se mi vrátíš. Slibuju. Tak se zase setkáme. Mariško. Tady jsem. Máme pro tebe novinu. Jakou? Ženicha jsme ti sehnali. Jakého ženicha? Já mám Franska. Bohatého. Já nechci Vávru, toho starého scvrklého pána. Starého, v nejlepších letech je. Tím, já jsem oproti němu zaopatřeného. Ne, já nechci žádného bohatého dědu, já chci Franska. Ale Francek šel na vojnu. Ale on se vrátí. Ne, prosím tě, nevrátí. Svatba bude po prvním úplňku. Co Bůh spojil, už nikdo nerozdělí. Sluší jim to. Dobře jsme to věděli. A podívej, jak je šťastná. Ty změnovatá! Nech mě bej! Já ti dám takové šnurko! Vypadni šnurko! Krávo doba! Mariško? Fransku? Fransku? Ty jsi mi vrátila. Nebojme, jak jsem. Já nemůžu. Jako proč? Já jsem teďka Vávrova. Vávrova? Kdo je ten Vávra? To je nějaký starý, stvrtlej chlap? Já nemůžu, já jsem se zapřízala k jeho rodičům, tak Bohu. Ale Bůh to nic nezmůže, Mariško. Zmůže. Já mám v Brně chalupu, pojď utečeme. Věřím, že práci, ale já musím přistát. Tak ho zabijeme. Ne. Ne, Mariško, já tě miluju. Děkuju, ale ne. Jáble škaredé, ošklivé. Budeš mít nachystané, co se ještě jak živ nejedl. Chceš bílé nebo černé? Černý mě dej. Fuj, sladila jsi to. Zapomněla jsem. Od koho je ta káva? Od Žida. Proč ne ze spolku? Měli zavříno. Je to nějaký stuchlý nebo co? Marišo? Co chceš? Podívej se na mě. Podívej se na sebe. Po hromech líháme, po hromech vstáváme. Musí to tak být? Sedni a pi, co jsi ještě nedopil? Jaký chceš kožuch? O, zámle, ten si vezmu. Já. Jdu poklidit na mlad. Fuj, sám tom chtěl. No, s Káťou, hraješ to fakt dobře, jo, ale já bych to zahrál tak jako trošku, no, trošku jak, moderně, aby to tak jako frt, Začít tam. Jo, začni a já to tam, no. Takže to si stíhne, tak jo? No, dobře, pojď. Poprus jeden. Ty blbče stvrklej. To bys ještě nežral, vole. Ty babonáš tady o beton. Semtex mi dej. Namixovala jsi to?
to? Je to hnusný. Nestíhám, mám pičák. Od koho je ta káva? Z Kosty. Proč ne z Kauflandu? Po desátý měli zavřeno. Je to nějaký vydejchaný nebo co? Marišo? Po co go? Netruď, blbe. Jsme tady furt, furt jak na nějakých... Srčka. Zuzko, ještě nevymlasknu, srkej ty blbe. Ježiš, zjaš. Tyšpa, vodka, hoď to tam na Epsne. Dej mi kabát. Tenhle, jedinej. Víš tyhle hady, jo? Jo. Já jdu udělat čundrovou roulu. Boj! A je v penále, Magor. Dáváme slovo paní profesorce Stradové, která zde vyhlásí angličtinářskou soutěž. Ano. A paní učitelku Sirovátkovou. Já jsem si chtěla taky něco říct. Tak, dobrý den. Ještě před dnešním vyvrcholením mi dovolte, abychom na chvilku program zastavili. Nestává se to úplně často, že bychom jako angličtináři tady vystupovali, nicméně udělejme letos drobnou výjimku. A to z toho důvodu, jak jistě mnozí víte, minulý měsíc tady proběhla soutěž Best in English, což je soutěž celosvětová a mnozí z vás se jí účastnili. Myslím si, že ještě výsledky nemáte, nicméně dokonce prosím se budou. Já už ty výsledky mám. A vím, jak jste dopadli, tudíž, a vím, že mnozí z vás jste měli ty výsledky moc pěkné. Mnozí z vás jste měli 80% úspěšnost, což je úžasné. Nicméně, je tu mezi vámi jedna, která překonala zatím všechny nejlepší výsledky, které tady byly doposud. Je to slečna výjimečná, ale předtím, než vám prozradím její jméno, dovolte mi, abych řekla nějakou drobnou statistiku. A to, letošní soutěže se účastnilo 624 škol z 25 států. A poslechněte si to číslo a dobře si ho pamatujte. Celkem se účastnilo 16 462 studentů. Ještě jednou, 16 462 studentů. A jedna z našich studentů ze čtvrté A, proto je tady se mnou jako gratulantka i paní Sirovátková jako třídní, tak jedna z našich studentek se umístila na úžasném 77. místě ve světě, pardon, a 23. místě v rámci České republiky. Takže bych poprosila o velký aplaus pro Julii Anu Richterovou. Budíš vám tu motivací, doufám, že příští rok opět budu muset sem na pódium, ačkoliv to nemám úplně ráda a budu muset vyvolávat někoho z vás, abyste přišli, protože je to úžasné a přejeme Julii jen to nejlepší a aby vydržela i nadále.
A vám přeju krásné Vánoce a mějte se hezky. A teď už bychom to nezdržovali a je před námi nikoli poslední číslo dnešního dopoledne, ale poslední třídní číslo. Zkrátka to vyvrcholení, že jak již bylo zmíněno. Ano, to nejlepší samozřejmě. Pát prstenů. Jo, jsou to Vánoce v pytli. Tři prsteny pro krále elfů pod nebem. Sedm. Vládcům, paslíkům, síní z kamene. Devět mužů, každý je k smrti odsouzen. Jeden pro temného pána, jenž dlí na trůně své. V zemi Mordor, kde se snoubí, šero seše. Jeden prsten vládne všem, jeden jim všem káže, jeden je všechny přivede, do temnoty sváže. Zemi Mordor, kde se snoubí, šero se šere. A co večeře?
Chutná, chutná. Výborná. Teda, po hostinu z hobitů, tak mě nikdy nepřestane udivovat. Zrovna se to dalo. No, budu to brát jako pochvalu. A co druhá večeře? Vždyť se měl lembas. Jedna sous, to zase tí dospělé hamuže. Pipine, kolik jsi jich měl? No, tak raději, přejdem k rozdávání dárku. Můžu začít? Abych vám pravdu řekl, přišel jsem z jediného důvodu, abych vám předal homemade prstínky. Nám vyklí, že jsme úplně blbí. A to tě slova nenaletíme! Nás nenapálíš! Jak myslíte, ale kdybyste si to rozmysleli? Budou tady. Já bych taky rád předal svůj dar tady milému příteli. Kondicionér. Jsou krásné vlasy jako já. Ale já už teď si mám svůj krásný vlobus. Já dobře vím, ale náhodou bych změnil názor. Přijmi prosím můj dar. No tak možná někdy. No ale, Elfe, milý příteli, pro tebe mám také dar, abys měl konečně jednou pořádnou zbraň. No, dobře, děkuji, ale to asi nebudu. Ale teď se můj přijít. Míšku, Pipi, rád taky pro tebe mám. Jo, jo, díky. Skvělý model dolenského listí. Jo, také. To je starý Toby? Jo. Díky. Taky pro tebe něco mám. Objevil jsem nový způsob, jak starýho Tobyho kouřit. Hustý. Pak vyzkoušíme jít. Díky. Když už jsme u těch dávek, můj drahý, také pro tebe něco mám. Můj otec pro tebe znovu zkul i zemlou. No, nevypadá úplně pohodně. Ale má stejné vlastnosti. Prosím. O, děkuji, Arben. Ale já jsem dárek pro tebe zapomněl doma. Díky, že jsi na mě čekal. Ne, padl jsem ho celou noc, opravdu. No, dobře. Ach, ti muži. Ach, ty už to má, když už to máme, ty nečekáme. Taky pro vás něco mám. Mithril, lehký jako Pírko. Neprodikne jim žádná ocel. Čepel! Neprodikne jim žádná čepel a je jemný na kůži. No to je fajnová košilka. Já se se líbí. A nyní bych rád přešel v řepu večera. Sešli jsme se tu, abych předal rodinné dědictví. Frodo, povstaň. Ale strýčku, to si nemusel. Mám pro tebe svůj prsten. To ne! Ale Lepší víc než jeden!
krásnou adaptaci Pána prstenů. A já bych vás poprosila, kdybyste ještě chvilečku sečkali. My tady pro vás máme jedno překvapení, které se mělo uskutečnit už na našem stužkovacím večírku, tedy stužkovacím večírku 4. A, ale nepřišlo příliš mnoho učitelů. A my jsme si s tím dali opravdu hodně práce a doufáme, že se vám to bude líbit. A tak jsme využili toho času, který teda moc už žádný nezbývá, ale tak stejně, kdo... Ale zůstaňte tady. Náš stužkovací večírek se odehrál v modu a la filmové postavy a film. A spojili jsme s tím myšlenku, že bychom vás rádi ocenili jako učitele. Protože si myslíme, že je to práce nelehká a že ji děláte dobře. Spojili jsme s tím vaše neobvyklé znalosti a vlastnosti a přiřadili je k těm filmovým. Možná teď vůbec nechápete, ale my jsme pro vás vyrobili speciální řadu ocenění a je to dvorský Oscar. Není to žádná maketa, je to opravdový Oscar, jenom je z plastu. Vyrobený od Jakuba Menzla v 3D tiskárně, který stojí na podstavci našeho bývalého loga. Dnes již bývalého, možná na stužkovacím večírku ještě nebyl tolik bývalý. A taky byl kulatý, takže se to tam tak líp vešlo. To je to. Tak bychom vám všem učitelům, kteří nás teda učili, rádi přidali certifikát a každého z vás ocenili v nějaké určité kategorii, ke které máte blízko. Možná o tom ještě ani nevíte, ale máte. Takže bych poprosila své sličné kolegyně, které budou nosit ty Oscary. Kaťo, musíš si vzít toho Oscara. Výborně. My jsme to taky ještě netrénovali. Možná, že se sluší začít úplně odshora. Vidím nadšený obličej. Přirovnali jsme naši paní ředitelku k režiséru. Protože si myslíme, že je to hodná metafora. Takže paní ředitelce Martině Kubíkové předáváme certifikát a Oscar v kategorii nejlepší režisér. Paní ředitelku oceňujeme, protože vše řídí, schvaluje, vymýšlí a tvoří nám půdu pod nohama. Je tváří celé instituce a i díky ní nám umožňuje stále studovat zde v našem rodném městě a moc děkujeme, že se vzdala učitelování a vzala na to místo ředitelování. Moc děkujeme a předáváme Oscar. Děkuju akademii. Ano, samozřejmě jsme vám chtěli nechat prostor, takže jestli chcete poděkovat, můžete klidně. Všem moc díky a krásný Vánoce. Dále tu máme jednu kategorii, která je většinou považována za neoficiální, neboť to nehodnotí odborná komise. A tohle to byla ta nejodbornější komise a byli to diváci. A v ceně diváků zvítězil pan profesor Libor Špaček. Lid studentský promluvil a zvolil se v ceně oblíbenosti právě pana učitele. Ceníme si jeho lidskosti, přirozenosti a humoru a toho, že nás bere jako sobě rovné. Což teda může být součástí toho humoru, nevíme jestli. Takže Libor Špaček. Svojí rodině, že mi umožnila tady tuto ocenění dostat. Děkuju. Přesouváme se na kategorii lokace. Možná vás už napadá, kdo by to mohl být. Lokace, to je taková kategorie, neboli se tam říká výprava.
vám to přečtu. Součástí natáčení filmu je i výběr prostředí, ve kterém se děj odehrává. Takovouto prací by se zcela jistě mohla učit naše paní učitelka Hoffmanová. Oceňujeme její znalosti v oblasti místopisu, díky tomu, že procestovala skoro celý svět, nám předává zejména zajímavé informace, které nejsou jen vyčtené z učebnic, ale pramení i z vlastních zážitků. Děkujeme moc a kdyby se vám to nevydařilo s tím učitelováním, tak třeba v důchodu můžete dál říkat, kde se mají natáčet pohádky a tak. Další kategorie je přínos v oblasti divadla. Není lehké vzbudit u mladých lidí zájem o divadlo. Paní učitelce Šecové se to však podařilo. Díky ní máme možnost pravidelně navštěvovat Klicperovo divadlo v Hradci Králové a kulturně se tak rozvíjet. Děkujeme paní učitelce Šecové. Zásluha mého kolegy pana Rygy. Ano, a ten má jinou kategorii zase. Tohle je čistě na vaše. Jsou tady mezi námi velice fundovaní učitelé. A jedním z nich, nebudu prozrazovat jméno, děkujeme mu za celoživotní dílo. Děkujeme mu za celoživotní přínos v oblasti matematiky na zdejším gymnáziu. Významně přispěl chodu školy svým dlouholetým působením na pozici zástupce ředitele. Oceňujeme jeho vytrvalost a touhu nás něco naučit. Ještě jednou moc děkujeme. Vám krásné vánoční prázdniny. Já si nejsem jistá, jestli je tady paní učitelka Sedláčková. Není. Kdyby vás to zajímalo a možná vás to nepřekvapí, dostala to v kategorii nejlepší výtvarný počin. My si to s ní vyřídíme. Při předávání ocenění paní učitelky Evy Poláškové. V kategorii vizuální efekty. Děkujeme paní učitelce za obohacení našeho školního působení na gymnáziu o speciální efekty. Ať už se jednalo o úsměvy, výbuchy, dosaďte, co chcete. Etidy, tanec a jiné všemožné i nemožné prostředky, které nás udržovaly v bdělém stavu. A děkujeme jí, že jsme se při jejich hodinách nikdy nenudili. Já jsem si žádný projev nepřipravila. Jste mě bojali, tak vám můžu popřát jenom krásné Vánoce. V kategorii nejlepší kamera. Možná někdo tuší, možná vůbec ne. Teď mám pocit, že se směje jenom moje třída. Pro vysvětlenou, nevím, kdo jste všechno byl na lyžařském výcviku s paní učitelkou Rotrolovou a jestli vás také natáčela. Nás ano, a bylo tam báječné. Byly tam různé stromy, sníh a jiné děti a občas jsme tam byli i my. Kdo paní učitelku vůbec nezná, by se zdálo podivné, proč právě paní učitelka Rotrolová si zaslouží být držitelkou této prestižní ceny, dvorský Oscar. Byť by se mohlo zdát, že její audiovizuální počiny
to nevydržel. Málo kdo se mnou vydrží. Byť by se mohlo zdát, že audiovizuální záznamy jsou zvláštní, bystré, oko si všimne, že jsou velice originální a nadčasové. A my vám tímto děkujeme, že posouváte současnou kinematografii do nových rozměrů. Děkujeme moc. Ano, je to možná trochu dlouhé, ale my jsme chtěli ocenit úplně všechny. A to i pana profesora Neumanna. Byť nás vlastně nikdy neučil, jenom na latině. Proto mu chceme věnovat za kategorii krátkometrážní audiovizuální počin. Měli jsme ho totiž i na turistickém kurzu, tedy sportovně turistickém kurzu, to je strašný tenhle název, lyžařský kurz, a taky jsme se ho přizvali na výlet. A moc mu děkujeme, bylo to strašně fajn, byť moc krátké. Takže krátkometrážní audiovizuální počin. Já vám děkuju a přeju vám dlouhou metrážní prázdnění. Děkujeme paní učitelce Flídrové za zpříjemnění pobytu na gymnáziu pomocí hudby. Oceňujeme její muzikální talent a hudební znalosti. Vážíme si toho, že na naší škole vede sbor, který každý rok obohacuje tradiční vánoční besídku. No vidíte, že se to přece jenom tady hodí. No takže v kategorii hudební přínos Pavlína Flídrová. Já vám přeju harmonické Vánoce. My jsme si je vyměnili. Tento certifikát patří panu učiteli Stránskému. Ano. Ale my to musíme vysvětlit. Pan učitel to pochopí. Naše třída to pochopí. Uvidíme, jestli to pochopí i jiná třída, která by seděla třeba na Facebooku nebo na různých televizích, třeba Zvičina TV a tak. Jakub Stránský, pan učitel Jakub Stránský, my teda, omlouvám se, nedáváme MGR a PhD and PhD, protože my vás oceňujeme jako lidi, ne jako nějaké tituly. Takže pan učitel Jakub Stránský to dostává v kategorii nejlepší tiskový mluvčí. Tiskový mluvčí je totiž velice záživné, ale velice nelehké povolání. Ale když k tomu má člověk vlohy od narození, jako náš pan učitel, není vůbec co řešit. Takový dar mu spadl do klína, že by mu lecjaký profesionál mohl závidět. A vidíte, a on učí. Zatím se tiskové mluvařině nevěnuje na plný úvazek. Ale my pevně doufáme, že jednou poslechne své touhy a utrhne se od toho špatně placeného učitelování. Teda pěkně děkuju. Oscar v této kategorii mi opravdu scházel. Jistě nám prominete, že tři učitele, respektive učitelky, dáme dohromady. Neboť je chceme ocenit ve stejné kategorii, byť s malým rozdílem. Je to kategorie za nejlepší překlad a dubbing. A jsou to paní profesorky Vajmanová, Dalibabová a Heřmanová, které nás učili na ruštinu, angličtinu a němčinu.
Znalost jazyka na takové úrovni, aby člověk mohl plynule přikládat rodilého mluvčího, by si přál snad každý. My máme štěstí, že někdo takový nás vyučuje. Oceňujeme schopnosti paní učitelky, tedy všech, v oblasti jazyka. A jsme vděční za to, že nám umožnili nejednou vycestovat do všech možných zemí. Děkujeme za krásné zážitky. Prosím všechny tři paní učitelky, máme jenom jednu, tak jenom jednu. Všechny dvě, dobře. Výborně. Studies, a to je přece jenom taky jazyk, že? My jsme ji objevili letos. Ona nás učí až od letoška. A proto ji předáváme v kategorii objev roku. Zatím je to objev roku. Celoživotní dílo vás možná napadlo, proč to nedostala i paní učitelka Dobroruková. Proč? No, protože pro ní máme jinou kategorii. A to je kategorie nejlepší propagace. No, dovedete si to představit. Nesouvisí to vůbec, že by nám dělala třeba www stránky. To si myslíme, že má na starosti někdo úplně jiný. Ale je nejznámější osobností našeho gymnázia. A mnoho lidí se z ní tento ústav spojuje. A vždycky nás dobře reprezentovala. A dělala nám hezké jméno po republice. Děkuji. Takže děkujeme. Nevím, co to dobré jméno udělá i nadále, ale já se snažím, abyste si něco zapamatovali z té biologie. A teď se obrátím k dámské části publika. Milé dámy, už jsem to některým mnohokrát říkala, nebo ještě budu říkat, anebo si to zapamatujte teďko. To je největší biologická znalost, která se týká smyslu mužů. Pokud budete chtít, aby vaše drahá polovička na vás nejenom koukala, ale vás i poslouchala, tak musíte udělat aspoň kotrmelec, jinak to jenom předstírají. Aby vzala panu učiteli Reichertovi foťák. My bychom totiž chtěli, aby až se půjde pro cenu, měl taky fotku. Takže, pana profesora Reicherta, oceníme v kategorii scénář. Možná vás to párkrát napadlo, když na vás tento milý pan učitel promluvil, že zná spoustu slovíček. Zcela nepochybně se může chlubit nejbohatší slovní zásobou náš pan učitel společenských věd. Ten totiž dokáže říct souvětí o 12 větách, které na sebe navazují tak nepřehlednutelným způsobem, že na konci onoho významného souvětí už netušíme, k čemu se poslední věta vztahuje a proč jí vlastně pan učitel říká. Avšak oceňujeme, že se v tom sám rétor neztratil. Děkuji, to je velká podstata.
cesta. Po 4 letech pedagogického úsilí. Myslel jsem si, že po té, co jsem zjistil, kdo všechno chce maturovat ve vaší třídě z ZSV, mě už překvapí jenom, když se sejdete všichni ve škole, ale tohle mě překvapilo ještě víc. Nachází ten čas, kdy chceme ocenit naší třídní paní učitelku. Paní třídní učitelku, když Maria už nemluví. Oceňujeme ji v kategorii skriptka. Nevím, jestli víte, co je to skriptka. Tak vám to vysvětlím. A pak pochopíte. Skriptka je velice důležité a nedoceněné povolání. Taková skriptka hlídá, aby se na sebe scény navazovaly a aby měli herci na sobě úplně to stejné, i když ta scéna se začala natáčet už před měsícem. Jen skriptky dokážou na place hlídat veškeré dění a neustále myslet na milion věcí. Bez nich by nic nefungovalo, až jsou to nenápadné bytosti, které vše zařídí. A tohle to úplně sedí na naši paní třídní učitelku a moc jí děkujeme za všechno, co pro nás dělá. Před smrtí po první ocenění. Děkuju. Ano, je to tak. Přišla ta chvíle, na kterou jste se všichni těšili, že prostě odejdu. Takže máme tady poslední kategorii, tady posledního učitele, který je zde přítomen. Kdo to asi je? Chvíle napětí. Je to pan učitel Erlebach. Oceňujeme ho v kategorii asistent režie. Je totiž asistentem paní ředitelky. Takový asistent režie je pravou rukou režiséra. Spolupracuje s ním a zpracovává a realizuje společné plány. To snad si doufám. Je to člověk velice schopný a důsledný. To sedí určitě. Musí umět zařídit a vyřídit ledacos. Při tak organizačně náročném procesu, což rozhodně je, jako je filmování, tady je napsáno, chápem se. Je třeba nachystat mnoho věcí a zdánlivě maličkostí, které však mohou výrazně ovlivnit úplný celek. V Americe se mu říká jasné, to s tím vůbec nesouvisí, ale přišlo by to vtipný, takže gratulujeme. Matrix byla hračka oproti této škole. Děkujeme úplně všem, kdo tady s náma zůstali do konce. Děkujeme našim učitelům. Děkujeme. A poslední slovo má paní ředitelka. Vy jste ho chtěla, už ho nechcete, my vám ho vrátíme. A než jsem do co pětáte, tak já poděkuji 4. za tuhle tu úžasnou vložku. Trošku ještě jednou krásné Vánoce, direktivně nařizují prázdniny, opušťte školu všichni co nejrychleji, zapomeňte všichni zamilovaní, že se teď budete schovávat po koutech do 5:30, obou druhé se zamyká hlavní chod. Krásné prázdniny, direktivně nařizují prázdniny, odchod.